ohradu, který stavěl čert. Když půjdete na procházku do lesů za vsí růženou, nedaleko třeště, uvidíte v lesích zříceniny velkého hradu. Musel to být před staletími pevný hrad. Jen se podívejte na jeho základy. Je skoro neuvěřitelné, že by sem v ta místa byla mohla před dávnými léty lidská síla ty kameny dopravit. Což dnes by to nebyl žádný div. Máme všelijaké stroje, jeřáby, ale co před věky, kdy ještě nic takového nebylo. Protože si naši dědečkové nemohli představit, jak se tam do těch základů tak velké kameny dostali, svedli to na čerta. Jeden rytíř si usmyslil, že si postaví tak pevný hrad, jaký nemá nikdo na světě. Rytíř aby si práci ulehčil, zavolal si na pomoc čerta. Čert přišel a hned se ptal, co pán poroučí. Rytíř odpověděl, že by chtěl postavit hrad, ale tak pevný, jaký nemá nikdo na světě. Čert se začal ošívat. Milí pane rytíři, to je práce, od které i čerta ruce začnou bolet. Vyslov raději jiné přání. A to já ti rád splním. Rytíř však trval na svém. Buď mi čerté postavíš hrad, jaký chci, nebo s tebou nechci nic mít. Co měl čert dělat? Dohodl se tedy s rytířem, že mu postaví pevný hrad a pak, že s ním za to půjde rytíř do pekla. Rytíř ničeho nenamítal. Stanovil si však podmínku, že čert musí hrad postavit do východu slunce. Kdyby se čerta jen jediný sluneční paprsek vycházejícího slunce dotkl, ztrácí čert všechnu moc nad rytířem i nad jeho krajinou. Čert se dal do práce, protože hrad měl být nejpevnější na světě. Musel čert lítat pro kameny na stavbu až do voslednic u Pelče, kde prý jsou nejpevnější a nejtvrdší kameny. A tak čert stavěl, balvany v povětří přenášel, jen se z něho potlil, jenomže. Stavět hrad není snadné. Čert měl sotva základy z obrovských kamenů hotové. Už si nesl první kámen, aby začal zvedat zdi. Ale v tom slunce vyšlo. Jen první paprsek očerta zavadil, čert i s kamenem ze samého leknutí spadl do rybníka. Snad by se utopil, kdyby se nebyl posledními silami od kamene odrazil a hub do pekla. Však na tom kameni uprostřed rybníka je ještě dnes znát čertová šlápota. No, když čert Roštýn nedostavěl, dostavěli jej lidé. A byl to pevný hrad. Stojí tam dodnes a jsou dobře vidět ty velikánské kameny, které tam čert nanosil a za mých mladých let. To byli lidé dávno chytří. To se jednou dokonce stalo, že chudý chasník napálil čerta. Jsou na světě lidé, kteří dovedou to i ono. A když se ještě poradí, dokáží i čerta oklamat. Jako třeba ten mládenec, který sloužil v jednom statku za brodem. Poslechněte si, co nevyvedl. Jednoho krásného dne si povídá. Co bych se já tu zadarmo, jen za kus toho žvance lopotil na pánském dvoře? On toho sice chudý člověk na světě nikde moc nechytí. Ti, kteří by člověku chtěli pomoci, obvykle sami nic nemají. A ti, co mají všeho dost, zas nemají s nikým srdce. Nejlíp by bylo jít někam, kde je všeho dost a kde nejsou lakomci, jako je náš pán. Ale kde pak jen takové místo hledat? Najednou ho napadlo, že vždycky, když se na světě něco ztratí, říkají lidé, už je to v pekle, nebo, zase to vzal čert. Jestli je to tak, to by bylo nejlepší obrátit se na čerta. Když se mu všechno do pekla dere, má tam jistě všeho dost, jen jak se k čertovi dostat. Poradila mu jedna babka kořenářka. Povídá mu, do pekla se chlapče živ nedostaneš. Aspoň já tam cestu neznám, ale s čertem můžeš mluvit každou půlnoc na rozňáku. Peníze ti dá, bude však chtít na tobě smlouvu, ve které musí slíbit, že za takový a takový čas si tě může odnést do pekla. Tak si to dobře rozmysli, pak bys pozdělitoval. Chasník poděkoval babce kořenářce za radu a šel domů. Celou cestu si lámal hlavu, jak to udělat, aby od čerta dostal peníze, ale aby s ním do pekla nemusel. Když přišel domů, na dvoře zrovna si pali žito z pytlů na hromadu. Tovariš, který pytlé rozvazoval, zle se zlobil nad jedním uzlem. Kozel, aby vzal toho, kdo ten pytel zavazoval. To je uzel, že ho ani čert nerozváže, vykřikoval. To je dobré, myslí si náš chasník. S tím bych na čerta mohl vyzrát. Šel domů, navázal si na provázek devět uzlů, jeden zamotanější než druhý, a potom šel vyjednávat s čertem. Přišel nahoru na rozňák, krátce po půlnoci. Rozhlížel se a spatřil, že tam ve škarpě při cestě sedí čert a dělá si ohníček. Asi proto, aby mu na zemi nebylo chladno. Jakmile zhlédl chasníka, hned začal strašit. Kuli si, muli si, třes se zemský červe, ale chasník se jen smál a povídá. Nestráš čerté, já mám pro strach uděláno. Čert tedy začal strašit ještě víc. Trabuka a portorika, bude se bát ty brzdinko nebo ne? Ehm, nech si toho, povídá mládenec, já jdu za tebou docela přátelsky a ty jdeš na mě se strašením. Co pak se to dělá? Inu to musel čert uznat, že se to nedělá, a pak začal docela rozumně: Tak, co bys rád, mládenče? Mám tady pekelnou síru, taky trochu pekelného ohně bych ti mohl dát, nebo vidle, pravé pekelnické. Jen si řekni, já ti rád posloužím. Kde pak síra, oheň nebo vidle? To je na mě málo, já potřebuju mimi čerte peníze. To ti věřím, kdo pak by na světě nepotřeboval peníze. Ale co ty mi za ně dáš? Se mnou je to těžké, řekl na to chasník. Já, milí čerte, nic nemám, co bych sebou za peníze vyměnil. Krom hříšné duše mám jen tu kazajku na sobě. Dobrá, když nemáš, tak nemáš. Tak spolu uděláme smlouvu, že já ti dám pytel peněz a až uplyne třikrát devět let, přijdu si pro tebe. Budeš mi pak za to v pekle hospodařit zadarmo. Tolik let, kolik je chlupů v mé čertovské kůži. Ale čerte, proč bys měl na mě čekat 27 let? Já ti nabídnu jinou smlouvu. Mám doma provázek. Udělalo se mi na něm pár uzlíků. Zítra se tu zase sejdeme. Ty mi přineseš peníze a já ti dám ten provázek z uzlíčky. Jestli se ti je podaří rozvázat dřív, než já peníze, které jsi mi dal, donesu domů, můžeš si mě odnést, třeba hned. Takový návrh se čertovi líbil. Už se těšil, jak snadno nad mládencem vyzraje. A tak hned sepsali smlouvu. Ale mládenec si stanovil ještě jednu podmínku. Jestli se ti čerte nepodaří ty uzdíky rozvázat včas, budeš tu při cestě tak dlouho sedět, dokud je nerozvážeš. I kdyby to trvalo věčně. Čert souhlasil, když oba smlouvu podepsali, rozešli se, aby se tu zase druhý den podle smlouvy sešli. Když se na zítří přiblížila půlnoc, šel mládenec zase na Čert už tam čekal s pořádným pytlem peněz, myslel si. Čím bude pytel s penězi těžší, tím hůře se s ním mládenci poběží a já snadno vyhraji. Tak si mládenec vzal pytel, dal čertovi provázek z uzlíčky a zase se rozešli. Mládenec pospíchal z penězi domů a čert si sedl u cesty a dal se do rozvazování uzlíků. Ale, ovej, rozvázat to nešlo a nešlo. Čert to zkoušel ze všech stran. Drápy zatínal, funěl a chroptěl, ale všechno marné. Už dávno slunce vyšlo, už dávno byl Mládenec s penězi doma. A čert ještě ani jeden uzlíček rozvázaný. Viděl, že prohrál. Ach, jak byl hloupý a dal se napálit. Mládenec si za peníze koupil koně a jezdil jako forman do Prahy i do Vídně. Čert musel sedět u cesty a rozvazovat uzlíky a jestli je ještě nerozvázal, sedí tam dodnes. Vy tomu nevěříte? To je dobře, vždyť já tomu také nevěřím. Jedna pověst dokonce vypravuje, že tam čert seděl tak dlouho, až přišla jedna chytrá bába, která čerta popadla a strčila do láhve. Od té doby. Prý od něho na světě pokoj. Ale kdo pak to ví s jistotou? Možná, že to byla ta paní z hlavy, která měla v komoře schovaného čerta v láhvi. Jen si to představte. Tak asi před čtyřmi sty lety žila prý v jedna paní a tam měla docela opravdového čerta zavřeného v láhvi. Kde a jak k němu přišla, to nikdo neví. Ale každý rok prý s ním jezdila do pekla. Co tam dělala, to také nikdo neví. Jisto však je, že jí za to v roce 1555 městská rada Jihlavská musela náramně potrestat. Co bylo s čertem? Já si myslím, že asi někdo neopatrný schodil láhev na zem, ta se rozbila a čert utekl. Od té doby zlobí lidi dál, ale o tom zas až po druhé.